Dobré ráno, den číslo 108, je sobota 24.6. teďka 6 hodin 55 minut. My akorát snídáme banán, tady tu hot dog bulku s nutelou. How is it? Já ještě nevím, tak to zkusím za chvíli. Dneska jsem měl rekordní ráno, stával jsem před 5. hodinou, sám od sebe. A v 6 hodin už jsem měl batoh na zádech. Neskutečný, vůbec tomu nedokážu chápat. Nevěřím tomu, ale bylo to tak. 1 hodina a včetně toho, že jsem si dal horkou čokoládu a čuměl jsem do sluníčka třeba 10 minut. Neskutečný. Teďka si tady filtrujeme vodu, dáme si snídaní, já si vyčistím zuby. A budeme pokračovat. Vypadá to na krásný den a musím říct, že je to tady všude kolem. Fantasticky krásný. Super, super. Tohle to je úplně nádherný camp spot. Bohužel, ale tady to místo vychází, že je teď 2:30. Ale dívejte na to. Naprosto parádní výhled na Mount Shasta. Takhle to vede. Máme to asi necelou míli a půl k vodnímu zdroji, kde chceme vzít vodu a dohromady asi 4 míle na místo, kde chceme kempovat. Neprd míň, asi 2,5 míle na místo, kde chceme kempovat. No a teď se takhle rozpršelo a padají sem tam malý krupky, takže klasika.